Hledáte místo pro klidné rodinné bydlení? V Městysi Ostrovačice nabízíme prostorný byt 4+KK o podlahové ploše 98 metrů čtverečních se zahradou o celkové ploše 258 metrů čtverečních. Tento byt prošel zdařilou a vkusnou rekonstrukcí, při které byl kladen důraz na praktičnost i estetiku. Najdete zde prostorný obývací pokoj, propojený s novou kuchyňskou linkou, 3 útulné ložnice, koupelnu s vanou i sprchovým koutem a samostatnou toaletu. Součástí bytu je nábytek na míru, který elegantně doplňuje celkový design. Vytápění pak zajišťuje vlastní plynový kotel s podlahovým topením. K bytu náleží také 2 sklepy o rozměrech 5,5 a 7,5 metrů čtverečních. Zahrada vám nabídne ideální prostor pro odpočinek, rodinné chvíle na čerstvém vzduchu nebo pohodové grilování s přáteli. V Ostrovačicích a okolí naleznete vše, co je potřeba pro pohodlný rodinný život. Základní a mateřskou školu, dětské hřiště i obchod s potravinami. Ostrovačice leží přímo na sjezdu z dálnice D1 a díky tomu se do centra Brna dostanete autem do 19 minut. Zaujala vás tato mimořádná příležitost? Neváhejte nás kontaktovat.